Zdravím dáma pánové, v tomhle videu se řekneme fakt rychlou informaci o GTA 6. I když to vlastně ani není informace, ale to spíš hodně vtipný. Jak asi víte, právě teď probíhá Gamescom, nebo nevím, jestli stále probíhá i v době vydání tohle videa. Každopádně teď, když to natáčím, tak stále běží. Ale čemu se budeme věnovat, tak je začátek tohle Gamescomu. Já vám pustím video, který mám přesně na mysli. Don't be jealous. I'm not allowed to say anything about it. Yes, exactly. All right. Well, guys. Okay. Thank you very much. Thank you very much, guys. Really disappointed. They're disappointed. That's just so disappointing. This is such a special night for so many developers, and it's really disappointing to see someone act that way. But we're going to move right on with the show. We've got a lot of great games to show you. Really, it's just so sad to me to see something like that happen. A night we're here to celebrate games and this community and how much they mean to us. So without further ado, I want to move right on with the show because we've got a lot to show you. And the good news, Gamescom, is we have someone very special here who can be here to talk about Starfield. Týpek tam teda naběhl, začal říkat, že chce GTA 6. Následně mu tam začal říkat, že o tom nemůžou nic prozradit. Potom tam řekl, že chce GTA 6, na konci odvedli, potom tam řekl, že takhle by se lidi rozhodně chovat neměli a že tohle je velká noc pro spoustu developerů. Jo, a to je vlastně celý tohle video a já mám tahle věc, na kterou jsem chtěl upozornit. Není to ani žádná informace o GTA 6, jenom je to spíš vtipný a opravdu byste se takhle chovat neměli, protože tohle není způsob, jakým tu GTA 6 získáme. Každopádně, co si o tom myslíte vy, mi můžete psát komentářů, taky můžete odběr, pokud to ještě nedali. Kdybyste mě chtěli podpořit, tak mi můžete něco poslat přes tlačítko díky, nebo se stát členem. Všichni členové teďka vidí na obrazovce a my se uvidíme u dalšího videa.